Já to beru tak, co bylo, to bylo, co bude před námi, nevíme. A do minulosti se člověk může ohlídnout, ale nesmí se v ní štrachat. Může si vzpomenout, zaspomínat, zasmát se, nebo si zastesknout, ale nesmí se v ní hrabat. Spousta věcí mi mrzí, ale jako nevrátil bych je, nevrátíš čas. Mrzí mi třeba to, že ty pěstounské rodiny prostě jako by se se mnou nebavěj. Nemluví se mnou, protože v těch médiích na mě čumí dnes a denně. A sere mě to prostě, oni se mnou nemluví prostě. Protože mi mají prostě za hnusnou špinavou šlapku, no. Bože, asi že něco chytnou, nevím. Přitom třeba jakoby asi si myslím, že jsem pár z nich nedávno potkal a prostě oni vidí asi snad, že jsem čistý a slušný, ne? Nebo aspoň oblečený, že jo? Nebo umytej, vykoupaný, že jo? Nevím, jestli čistý duševně pro ně asi, jak to vnímají křesťané prostě, že jo? Asi mě vidí duševně špinavýho prostě, jo?